Lípa 20. Budeme provádět takovou zkoušku u řidiče motorového vozidla, kdy je důvodné podezření, že mohl před nebo během jízdy požít alkoholický nápoj. Dechová zkouška je negativní, následně u osoby budeme provádět test na přítomnost návykových látek. Tak tady pán nám vyšel pozitivně na amfetamin, metamfetamin. My pána na místě omezujeme na osobní svobodě, následně zajišťuje místo trestného činu a já tě požádám o výkup policie České republiky na místo. Tak, nyní provedeme test na jiné návykové látky. Ne. Prosím? Takže, abychom si rozuměli, bude u vás proveden test na jiné návykové látky. Test je zapečetěný, je to DragBike 5SP, bude probíhat ze sly. Jste povinen se podrobit. Jestliže se nepodrobíte, bude se na vás hledět, jako byste požil. No, proč to na mě? Protože jste podezřeli, že jste před nebo během jízdy požil nějakou jinou návykovou látku. Naslyňte si ten jazyk. Pořádně. Vyplázněte ho. Tak. Co jste požil? Drogy. Jaké drogy jste požil? Já nevím. Já to nechápu. A jak jste je požil? Přes nos? Nebo injekce? Ne, to ne. Jenom přes nos? Jo. Třeba. Droga byla ve formě cigarety, jako marihuana, já nebo bílej prášek. Já nepomínu, chlastali jsme s chlapami. Jo, chlastali jste s chlapami a na ten alkohol jste ještě požil nějakou návykovou látku, kterou nevíte, co to přesně bylo. No,